Máme tady další rok a s ním další Race Shop Meet and Greet. Z té akce se stal podle mě už úplně tady v Košicích takový kult, ne? Každý to tu pozná, každý sa teší. Já jsem strašně rád, že to vzniklo vlastně u vás v malé prodejně a minulý jsme měli premiéru tady u nových hal, ale to zase posunem dál. Kdy nás to čeká, Fildo, a jaké máme novinky? Uvidíme sa 16.5. Bude tu s nami Lukáš z Musiata, Lady Hoonigan a samozrejme chlapci od Illegal Nightu a chlapci s Footbokem. A budeme se co šmíkat zase. Budeme sa opäť šmíkať a chystáme si pre vás verejné prekvapenie a to bude to, že máme jednu halu voľnú, ktorú obsadíme autami s rozlohou 2000 m2. A kolik má vůbec rozloha teďka jako celkového Race Shopu? Celková rozloha je nejakých niečo málo cez 10 000 metrov. OK, takže budete se moct podívat do útrop těchto hal a budou tam na vás čekat brutálně pěkné auta od Illegal Night. Tady se bude driftovat, trošičku zvětšíme driftovací zónu, budete tu mít tribuny, občerstvení, spousty aut a hlavně tu nejlepší autíčkařskou atmosféru, protože Košice jsou moje nejblíbenější autíčkařské město. Říkal jsem to i dneska v Prešově. Môže byť. Tak. A mega se těším. Takže 16.5. Košice, Race Shop Meet and Greet a letos to tady musíme zbořit. Radši nezbořit, ale užijem si to.